Váhy. Drobné naznačování července a různá pokušení k novinkám se v srpnu zvrtnou na prostý fičák. Máte-li kam, tak se posunete kosmickou rychlostí a už v červenci se vám to bude tak jako nepozdávat, že se něco děje a ono se pak dít bude. Ostatní to alespoň vyšoupne z nepohodlných situací, které vám dlouhodobě nic nedávaly. Pokud nemáte tyhle plány nebo nebudete mít tenhle pocit, tak alespoň z vás to léto trošku sejme to, co už tam být nemá. Dostáváte čistý list papíru a instrukci piš konečně to, co fakt chceš. A to může být spojeno i s velkým nátlakem. S koncem léta pak budete hodně přemýšlet i o tom, kam vlastně směřujete, a to vlivem těch změn, které přichází, anebo vlivem těch ztrát, které tam byly. Takže já vám přeju, ať přemýšlíte dobře a ať máte léto krásné.